srdečně vás veme na benefiční koncert pro Ugandu. Koncert se koná ve spolupráci s církevní konzervatoří v Opavě a koná se dne 8.2. v 17.30 hodin ve velké aule církevní konzervatoře. Přijďte si poslechnout krásnou hudbu a podpořit projekty neziskové organizace Shalom for Uganda. Bližší informace na stránkách www.shalomforuganda.webnot.cz. What to reason to